Ruští spisovatelé Dostojevský, Turgeněv, Gogol, Čechov milovali čaj a neopomněli jej zařadit do života svých literárních hrdinů. My vám teď pro následující půl hodinu nabízíme jako šálek ruského čaje povídku klasika ruské literatury Antona Pavloviče Čechova povídku o lásce v překladu Anny Zahradničkové v režii Petra Adlera a v podání Jiřího Adamíry. dávali k snídaní velmi chutné pirošky raky a skopové kotlety. Zatímco jedli, přišel nahoru kuchař Nikanor a tázal se, co si hosté přejí k obědu. Byl to člověk střední postavy v obličeji baculatý s malýma očkama, vyholený. A zdálo se, že vousi nemá oholený, ale vytrhány. Aljochin říkal, že je krásná pelagie do kuchaře zamilována. Protože Nikanor pil a byl prudké povahy, nechtěla se ze něho provdat, ale byla ochotna žít s ním jen tak. Kuchař byl však velmi nábožný a jeho náboženské přesvědčení mu nedovolovalo žít jen tak a proto ji nutil, aby si ho vzala. Jinak s ní nechtěl nic mít a nadával jí. A když byl opilý, dokonce ji i byl. Když se napil, skrývala se pelagia nahoře a vzlikala. A tu Aliochin a sluha neodcházeli z domu, aby ji mohli ochránit, kdyby bylo třeba. Začal se mluvit o lásce. Jak vzniká láska, řekl Aliochin. A proč se Pelagia nezamilovala do někoho jiného, kdo by se lépe hodil k jejím duševním vlastnostem? A vybrala si právě Nikanora, tu tlamu, všichni u nás mu tak říkají. Nakolik jsou v lásce důležité otázky osobního štěstí? O tom všem se ví málo a soudit může jak kdo chce. Dosud byla řečena o lásce jen jedna nesporná pravda a to, že tajemství to veliké jest. Když to všechno ostatní, co se kdy o lásce psalo nebo mluvilo, nebylo řešení. Nýbrž jen kladení otázek, které zůstávaly vždy jen otázkami. Výklad, který by se hodil pro jeden případ, ukáže se v desíti jiných docela nesprávný. A myslím, že by bylo nejlépe vyložit každý případ sám o sobě a nepokoušet se tu ze všeobecňovat. Je potřeba, jak říkají lékaři, každý jednotlivý případ individualizovat. Máte docela pravdu, souhlasil Burkin. Mirusové lidé pořádku milovní, Máme vášnivou zálibu v takových otázkách, které zůstávají bez řešení. Láska se obyčejně poetizuje, zdobí se růžemi a slavíky, ale my, rusové, okrašujeme svou lásku těmito osudovými otázkami a vybíráme z nich právě ty nejméně zajímavé. V Moskvě, když jsem byl ještě studentem, měl jsem družku, milou dámu, která vždycky, když jsem jí držel v náručí, přemýšlela o tom, kolik jí dám na měsíc a co teď stojí Libra hovězího. Tak i my, když milujeme, nepřestáváme si klást otázky. Je to čestné, nebo to není čestné? Je to rozumné, nebo je to hloupé? K čemu ta láska povede? A tak podobně. Jestli je to správné nebo není, nevím. Ale že takové otázky člověku překážejí, zneklidňují ho a dráždí ho, to vím jistě. Vycítili jsme, že Aliochin chce něco vypravovat. Lidé, kteří žijí samotní, mývají vždycky na duši něco takového, o čem by si rádi pohovořili. V městě chodívají staří mládenci schválně do lázní nebo do restaurací, aby se to mohli vypovídat. A často vypravují lazebníkům nebo sklepníkům zajímavé historky, když to na venkově vylévají obyčejně duši hostům. Z okna bylo teď vidět šedivou oblohu a stromy mokré deštěm. Za takového počasí nebylo možno výjít ven. A tak nezbývalo nic jiného, Poč vypravovat a poslouchat. Žiju v Sofíně. Už dlouho se zabývám hospodářstvím, začal Aljochin, od té doby, co jsem skončil studia na univerzitě. Vychováním jsem nebyl určen k těžké práci a sklony jsem měl spíš k vědecké teorii. Ale když jsem se vrátil, vázl na statku veliký dluh a jelikož se otec zadlužil hlavně proto, že vynaložil mnoho na mé vzdělání, Rozhodl jsem se, že tady zůstanu a budu pracovat, dokud dluh nezaplatím. Umínil jsem si to a dal se do práce. Přiznávám se nikoli bez jistého odporu. Zdejší půda mnoho nerodí. A aby hospodářství nebylo pasivní, musí se využít sil nevolníků nebo najatých nádeníků, což je skoro stejné. Nebo vést hospodářství po způsobu selském, to jest pracovat na poli sám se svou rodinou. Střední cesty tu není. Ale tenkrát jsem o tom všem ještě neuvažoval. Ani kousíček země jsem nenechala ladem. Sehnal jsem všechny mužíky a ženské z okolních vesnic a pracovalo se u mne o Sám jsem také oral, psel, sekal. Ale přitom jsem tesknil a tvářil se kysel jako vesnická kočka, která z hladu ohryzává na zahradě okurky. Tělo jsem měl celé bolavé a spal jsem bez stoje. Zpočátku jsem myslel, že budu moci tento nádenický život sladit snadno se svými kulturními návyky. Myslel jsem, že k tomu stačí dodržovat v životě jistý vnější pořádek. Ubytoval jsem se tedy nahoře v parádních pokojích a přikázal jsem, aby mi po snídani a obědě podávali kávu a likéry, a před spaním jsem četl v posteli Věstník Evropy. Pak jednou přišel náš duchovní otec Ivan a na jedno posezení vypil všechny mé likéry. I věstník Evropy skončil v rukou popových dcer, protože v létě zvláště za senoseče jsem se nedostal do postele a usínal jsem v kolně v saních nebo někde v lese v hlídačské boudě. Tak pak bych tam byl mohl číst. A pomalu jsem se stěhoval dolů. Začal jsem obědvat v kuchyni pro a ze všeho bývalého přepichu mi zůstalo jen služebnictvo, které sloužilo ještě mému otci a které mi bylo líto propustit. V prvních letech mě zvolili za čestného smírčího soudce. Občas jsem jezdíval do města a účastnil se zasedání sjezdu a okresního soudu a to mě bavilo. Když člověk stráví na vesnici dva, tři měsíce, zvláště v zimě, tu se mu konec konců přece jen začne stýskat po černém obleku. A u okresního soudu byly i kabáty, i uniformy a fraky, samý právníci, lidé s všeobecným vzděláním. Bylo si s kým pohovořit. Po spaní na saních, po kuchyni pro sušemnictvo, sedět v křesle v čistém prádle, v lehké obuvi a s řetězem na krku. Jaká rozkoš! V městě mě přijímali srdečně a já jsem se rád seznamoval. Nejspolehlivější a opravdu také nejpříjemnější ze všech známostí bylo přátelství s Luganovičem, náměstkem okresního soudce. Oba ho znáte. Velmi milá osoba. Bylo to tenkrát po známém přelíčení sežháři. Vyšetřování trvalo dva dny a my jsme už byli unavení. Luganovič se nám nepodíval a řekl, víte co, půjdem na oběd k nám. To bylo pozvání neočekávané, protože jsem se znal s Luganovičem jen málo, oficiálně a dosud nikdy jsem u něho na návštěvě nebyl. Odskočil jsem na chvilku do svého pokoje, abych se převlékl a šel jsem s ním k obědu. Při té příležitosti jsem se seznámil s Anou Alexievnou, Luganovičovou ženou. Tenkrát byla ještě hodně mladá, nebylo jí víc než 22 let, a před půl rokem se jí narodilo první dítě. Je to už dávná minulost a stěží bych mohl povědět, co vlastně bylo v ní tak neobyčejného, že se mi tolik líbila. Ale tenkrát při obědě. Byl mi to nezvratně jasné. Viděl jsem mladou ženu velmi krásnou, inteligentní a okouzlující, s jakou jsem se dříve nikdy nesetkal. Poznal jsem v ní hned bytost blízkou a dávno známou, tak jako bych byl její obličej viděl už kdysi v dětství v albu, které leželo na prádelníku mé matky. Ze zločinu žhářství obvinili čtyři židy. Uznali je za žhářskou bandu podle mého mínění docela bezdůvodně. Při obědě jsem byl velmi rozčílen. Bylo mi těžko a už ani nepamatují, co jsem říkal. jen, že Anna Alexievna vrtěla hlavou a říkala mužovi, jak je to možné, Dimitri? Luganovič byl dobrá. Jeden z těch prostoduchých lidí, kteří jsou pevně přesvědčeni, že dostaneli se člověk před soud, znamená to, že je vinen. A vyjadřovat pochybnosti o správnosti rozsudku není možné jinak než zákonnou cestou a na papíře, ale rozhodně ne u oběda a v soukromém rozhovoru. My dva jsme nic nezapálili, řekl vlídně, a proto nás také nesoudí a nedávají do vězení. Oba muž i žena se starali, abych jedl a pil co nejvíce. Z některých maličkostí například, jak spolu vařili kávu i podle toho, že si vzájemně dobře rozuměli a z nápovědí jsem mohl usoudit, že žijí klidně a šťastně a že se těší z návštěvy. Po obědě hráli čtyřručně na klavír, pak se stmívalo a já jel domů. To se stalo začátkem jara. Celé léto jsem pak strávil v Sofíně. Nikam jsem nejezdil a neměl jsem čas ani pomyslit na město. Ale vzpomínka na stepilou světlovlasou ženu zůstávala ve mně nepřetržitě. Nemyslel jsem na ní. Ale jako by mi její lehonký stín ležel na duši. Ke konci podzimu bylo ve městě divadelní představení k dobročinným účelům. Vejdu do gubernátorské lože, pozvali mě tam o přestávce a koho nevidím. Vedle gubernátorky sedí Anna Alexejevna. A zase ten neodbitný do očí bíjící dojem krásy milých laskavých očí. A zase týž pocit blízkosti. Zhubl jste pravila. Byl jste nemocen? Ano, mám nachlazené rameno a při deštivém počasí špatně spím. Vypadáte unaveně. Tenkrát na jaře, když jste k nám přišel na oběd, jste vypadal mladší, svěžejší. Byl jste tehdy tak rozohněn. Pověděl jste mnoho zajímavého. Přiznám se, že jste mne jí trochu okouzlil. Během léta jsem si vás často připomínal. A dnes? Když jsem se připravovala do divadla, jako bych tušila, že vás uvidím. A zasmála se. Ale dnes vypadáte zvadle, opakovala. To vás dělá starým. Druhého dne jsem u Luganovičů svačil. Po svačině jeli do své vily na venkově, aby tam připravili všechno na zimu. A já jsem jel s nimi. Vrátil jsem se s nimi také do města. A o půlnoci jsme pili společně čaj v tichém prostředí rodiny. Bylo zatopeno v krbu a mladá maminka se každou chvilku odcházela podívat, jak spí její dceruška. Potom jsem už býval u Luganovičů pokaždé, kdykoliv jsem přijel do města. Zvykli si na mne. A já jsem přivykl jim. Chodíval jsem tam i bez ohlášení, jako blízký člověk. Kdo je tam? Ozýval se ze vzdáleného pokoje zpěvný hlas, který mě připadal tak překrásný. Přišel Pavel Konstantinič, oznamovala pokojská nebo chůva. Anna Alexejevna se objevila s ustaraným obličejem a po každé se zeptala, proč jste tak dlouho nepřišel, stalo se něco? Její pohled, elegantní a ušlechtilá ruka, kterou mi podávala, její domácí oděv, účes, hlas a její kroky působily na mne dojmem čeho si nového a neobyčejného v mém životě a také velmi vážného. Dlouho jsme besedovali a dlouho mlčívali. Obírali jsme se oba vlastními myšlenkami, nebo mi hrávala na klavír. Když nebyl při mém příchodu nikdo doma, zůstával jsem a čekal. Hovořil s chůvou, hrál si s dítětem, nebo jsem ležel v pracovně na otomanu a četl noviny. A když se Anna Alexejevna vrátila, vítal jsem ji v předsíni, bral od ní nákup a balíčky jsem nosil s takovou láskou a s takovou radostí, jako bych byl malý chlapec. Existuje přísloví. Žena neměla žádné starosti a tak si koupila prasátko. Luganovičovi neměli starosti a proto se seznámili se mnou. Když jsem nepřijížděl dlouho do města, znamenalo to pro ně, že jsem byl nemocen nebo že se mi něco nemilého přihodilo a oba byli plní starostí. Starostím dělalo také to, že já, vzdělaný člověk, který zná jazyky, místo abych se věnoval vědě nebo literární práci, žijí na vesnici a jsem v jednom kole těžce pracují, ale věčně jsem bez groše. Zdálo se jim, že se trápím. A jestliže hovořím, smějí se jím, je to jen proto, abych svá strádání skryl. Ba i ve veselých chvílích, kdy mi bylo dobře, cítil jsem na sobě jejich pátravé pohledy. Zvláště bývali dojati, když mi bylo opravdu těžko když na mne dolehal některý věřitel nebo mi scházeli peníze k dodržení platební lhůty. Oba muž i žena si něco u okna šeptali, potom Luganovič přišel ke mně a s vážným obličejem mi říkal, jestli potřebujete peníze, Pavle Konstantiniči, žena i já vás prosím, abyste se neostýchal a přijal je od nás. Uši mu přitom zčervenali vzrušením. Stával se, že po stejném šepotu o okna přistoupil ke mně s rudýma ušima a řekl, já i žena vás pěkně prosím, abyste přijal od nás tento dáreček. A podával mi knoflíčky do manžet, pouzdro na doutníky nebo lampu. Já jsem jim zase posílal z vesnice zabitou drůbež, máslo a květiny. Musím podotknout, že oba byli zámožní. V prvních dobách jsem si často vypůjčoval a nevybíral jsem příliš, bral jsem, kde se dalo, ale žádná síla by mě byla nedonutila vypůjčit si peníze u Luganovičů. Ale co bych o tom hovořil? Byl jsem nešťastný. Doma na polí ve stájích jsem myslel jen na ní a snažil jsem se pochopit, Tajemství mladé, krásné a vzdělané ženy, která se vdá za nezajímavého člověka, proti ní starého, jejímu muži bylo přes 40 let, má s ním děti. Pochopit tajemství tohoto banálního člověka, dobrého, prostého, který všem soudí tak zdravě a nudně, na plesech a na večírcích se baví jen se solidními lidmi, uvadlí a zbytečný s pokorným a lhostejným výrazem, jako by ho sem přivedli na prodej, který však věří ve své právo být šťastný a mít s ní děti. A ustavičně jsem se snažil pochopit, proč se setkala právě s ním a ne se mnou. A proč se musela v našem životě stát tak hrozná chyba. Kdykoliv jsem přijel do města, poznal jsem jí na očích, že mě čekala. Sama se přiznávala, že už od rána měla zvláštní tušení a věděla, že přijedu. Dlouho jsme mluvívali, dlouho mlčeli, ale jeden druhému svou lásku nepřiznal. Skrývali jsme ji bázlivě a žádlivě. Báli jsme se všeho, co by mohlo odkrýt naše tajemství i nám samotným. Miloval jsem ji něžně a hluboce, ale uvažoval jsem a tázal se sám sebe, k čemu může vést naše láska, nebudeme-li mít dost sílí přemáhat. Zdálo se mi nemožné, že by má tichá a smutná láska mohla najednou hrubě přervat šťastný tok života jejího muže, dětí a celého toho domu, kde mě měli tak rádi a kde mi tak věřili. Bylo by to čestné? Šla by za mnou, ale kam? Kam bych jí byl mohl odvést? Situace by byla jiná, kdybych měl krásný a zajímavý život, kdybych třeba bojoval za osvobození vlasti, nebo byl znamenitým učencem nebo umělcem, ale takto bych jí z jednoho obyčejného všedního života musel zavléci do druhého, právě takového, ba ještě všednějšího. Jak dlouho by trvalo naše štěstí? Co by se s ní stalo, kdybych byl nemocen, nebo zemřel, nebo prostě kdybychom jeden druhého přestali mít rádi? Ona zřejmě uvažovala stejným způsobem. Přemýšlela o muži, o dětech, o své matce, která měla ráda jejího muže jako vlastního syna. Kdyby se podala svému citu, musela by lhát nebo říci plnou pravdu. A v její situaci obojí by bylo stejně hrozné a nevhodné. I jí trýznila otázka, přinese mi jeho láska štěstí, neskomplikuje můj život i tak už těžký a plný všemožných strádání. Zdálo se jí, že není pro mě dost mladá, že není pracovitá a energická, aby mohla začít nový život. A často mluvila s o tom, že bych se měl oženit s inteligentní a hodnou dívkou, která by byla dobrou hospodyní a dobrou pomocnicí, avšak nedododával, že v celém městě se taková dívka sotva najde. zatím ubíhala. Anna Aleksejevna měla už dvě děti. Když jsem přicházel k Lukanovičům, služebnictvo se přívětivě usmívalo. Děti křičeli, že je to strýček Pavel a věšeli se mi na krk. Všichni se radovali. Nechápali, co se děje v mé duši a myslili, že se také radují. Všichni ve mně viděli ušlechtilou bytost dospělí i děti cítili, že po pokoji chodí ušlechtilý člověk a to vnášelo do jejich vztahů ke mně jakousi zvláštní krásu, jako by mou přítomností se stával jejich život čistší a krásnější. Chodil jsem s Anou Alexievnou do divadla, vždy pěšky. Seděli jsme v křeslech vedle sebe, naše ramena se dotýkala. Bral jsem mlčky s jejich rukou kukátko, a v té chvíli jsem cítil, jak je mi blízká, že je má, že nemůžeme být jeden bez druhého. Ale z jakého si podivného důvodu jsme se podivadle loučili a rozcházeli se jako cizí. Ve městě se o nás začínalo mluvit. Mluvili všechno možné, ale ani slovo z těch řečí nebylo pravda. V posledních letech jezdívala Anna Alexievna častěji k matce nebo sestře, mývala špatnou náladu. Poznávala, že její život neuspokojuje, že ho má skažený. A tu nechtěla vidět ani muže, ani děti. ale léčila si pocuchané nervy. Mlčeli jsme. Stále jsme mčeli. V přítomnosti cizích bývala proti mně podivně podrážděná. Ať jsem mluvil o čemkoliv, nesouhlasila se mnou a ve sporech se stavila na stranu mého protivníka. Když jsem něco upustil, říkala: Gratuluji vám. Jestli jsem zapomněl kukátko, když jsme šli do divadla, říkala: To jsem věděla, že zapomenete. Naštěstí nebo na neštěstí nebývá v našem životě nic, co by dříve nebo později neskončilo. Přišel čas rozloučení, protože Luganovič byl jmenován předsedou soudu v jedné západní guberní. Prodali nábytek, koně i venkovskou vilu. Když jsme zajeli do vily a potom se vraceli a ohlíželi se, abychom ještě naposledy viděli zahradu a zelenou střechu, všem bylo smutno. A já chápal, že přišel čas rozloučení nejen s venkovskou vilou. Bylo rozhodnuto, že koncem srpna vyprovodíme Anu Alexievnu, která pojede na Krym, poslali ji tam lékaři, a brzy potom odjede Luganovič s dětmi do nového působiště v západní gubernii. Vyprovázeli jsme Anu Alexievnu v celém zástupu. Když se rozloučila s mužem i s dětmi a do posledního znamení k odjezdu zbýval už jen okamžik, Vběhl jsem k ní do kupe, abych tam uložil jeden z jejich košíčků, který málem zapomněla. A tu jsme se museli rozloučit. Když se v kupé naše pohledy setkali, oba nás opustili duševní síly. Objel jsem ji, ona se mi přitiskla obličejem na prsa a slzy jí vytriskly z očí. Líbal jsem její obličeji. A ramena i ruce mokré slzami. Ach, jak jsme byli oba nešťastní. A tu jsem jí řekl, že jí mám rád. A s palčivou bolestí v srdci jsem poznal, jak zbytečné, nepatrné a pochybené bylo všechno to, co nám bránilo v lásce. Pochopil jsem, že milujeli člověk, musí ve svých úvahách o této lásce vycházet z něčeho vyššího a opravdovějšího, nežli je štěstí či neštěstí, hřích nebo ctnost v jejich běžném smyslu, nebo vůbec neuvažovat. Políbil se mi naposled, stiskl se mi ruku a rozloučili jsme se navždy. Vlak odjížděl. Sedl jsem si do sousedního oddělení, bylo prázdné. A do první stanice jsem tam seděl a plakal. Pak jsem šel domů do Sofína pěšky. Zatímco Aliochin vypravoval, přestalo pršet a ukázalo se slunce. Burkin a Ivan Ivánič vyšli na balkón. Byl odtud krásný pohled na sad a na rybník, který se teď v slunci leskl jako zrcadlo. Vyhlídka se jim líbila. Ale zároveň litovali, že tento člověk s dobrýma, rozumnýma očima který jim všechno tak dobrosedečně vypravoval, se zde v tomto velikém hospodářství musel tak ohánět a nemohl se zabývat vědou nebo něčím podobným, co by mu zpříjemňovalo život. A přemýšleli o tom, jak žalostně asi vypadala ona mladá dáma, když se s ní ve vlaku loučil a líbal jí obličej a ramena. Oba jí dříve ve městě potkávali. Burkin ji dobře znal a věděl, jak byla krásná. podvečernímu posazení u samovaru nám Jiří Adamíra četl povídku Antona Pavloviče Čechova o lásce. Překlad Alena Zahradníčková, režie Petr Adler. Rusové pijí čaj černý a právě pro hodnocení černého čaje používají jeho profesionální ochutnavači 196 speciálních termínů. Slovník posuzující chuť obsahuje například kategorie jako svíravá, podzimní, přičmoudlá, plná, kovová, živá, charakterní, čistá, suchá, jemná, mdlá, osvěžující, ovocná, travnatá, sladová, sametová, muškátová, řízná, ostrá nebo také zvrhlá či kouřová.